Za dalších 27 milionů korun ze Státního fondu dopravní infrastruktury se v Jihočeském kraji opraví 9 úseků silnic. Jihočeské školy a budovy se o prázdninách opravují, pomáhají peníze z Fondu rozvoje školství. Zvířata a rostliny na hracích kartách jsou tahákem výstavy v Píseckém Práchyňském muzeu. Dobrý den, pojďte se podívat, co se děje u nás v kraji. Počet projektů na opravy jihočeských silnic bude v letošním roce vyšší, než se počítalo. Kraj dostal ze Státního fondu dopravní infrastruktury jako kompenzaci za navýšení mest řidičům autobusů 27 milionů korun. Za ně se opraví 9 úseků silnic. Na mnoha místech kraje se v létě modernizují silnice druhých a třetích tříd. Takhle opravuje firma jednu část komunikace na trase z Hluboké nad Vltavou do Týna. Modernizovaných úseků ale bude v letošním roce víc. Tak celkově Jihočeský kraj získá 287 milionů korun z toho, ale teď jsme dostali navýšeno 27,5 milionů korun právě jako kompenzaci za mzdy řidičů. Za tyto peníze se opraví dalších 9 úseků jihočeských silnic o celkové délce 22 kilometrů. Nejvýznamnější jsou na Českobudějovicku a Českokrumlovsku. Na Budějovicku je to úsek mezi Zvíkovem a Hlincovou horou, který měl téměř 5 kilometrů. A na Krumlovsku je to úsek mezi Větrnou a Branou v délce téměř 6 kilometrů. Jihočeský kraj proto rozšíří počet projektů a realizovaných oprav silnic druhé a třetí třídy. Tak bude se týkat několika okresů v Jihočeském kraji, konkrétně Českokrumlovsko, Písecko, Strakonicko a Českobudějovicko. Opravy silnic sice brzdí dopravu na jihu Čech, ale výsledkem bude lepší stav komunikací. Tyto úseky by měly být opravovány na podzim tohoto roku. Na modernizace krajských silnic půjde znovu poměrně dost peněz. V letošním roce počítáme s investicí zhruba kolem 500 milionů korun. Díky této částce budou řidiči jezdit po kvalitnějších silnicích. Studenty v jihočeských školách vystřídali o prázdninách stavbaři. V létě se naplno rozběhly opravy školních budov a internátů. Z Fondu rozvoje školství půjde letos na plánované akce 115 milionů korun. Například Českokrumlovské gymnázium potřebovalo peníze od kraje co nejrychleji. Škola musela řešit vážné problémy, protože do ní zatékalo. Byla opravená střecha na celé budově za něco přes 500 000 z Fondu rozvoje školství z Jihočeského kraje. Za to jsme byli velmi rádi, protože střecha byla opravdu v havarijním stavu. O prázdninách se ve škole pracuje hned na několika místech. Teď především ve sprchách a na pokojích krumlovského internátu. Pokračujeme v rekonstrukci domova mládeže. Letos za něco přes 1 milion. Je to druhá etapa rekonstrukce ubytovacích částí. Sprchy a sociální zařízení budou mít nové obklady a změní se podlahy v pokojích studentů. Dělníci mají hodně práce. V kabinetu fyziky se montuje nový nábytek a úpravy čekají i některé učebny. A je to všechno naplánováno tak, abychom v polovině srpna měli hotovo a abychom stihli ještě do začátku roku uklidit a připravit všechny učebny. Budova Krumlovského gymnázia je stará přes 50 let. Škola potřebuje i výměnu topení, osvětlení a novou fasádu. To všechno stojí peníze, které mezi své školy rozděluje kraj. V letošním roce má Jihočeský kraj ve Fondu rozvoje školství připraveno 115 milionů, 113 milionů už realizuje, ty stavby běží. Celou částku rozdělí mezi 21 jihočeských škol na stavební úpravy a rekonstrukce. Největší stavba je v Třeboni, je to domov mládeže, necelých 18 milionů a potom stavební průmyslovka v Reslovce, to je 10 milionů. To je Českobudějovická střední škola. Kraj podpoří z Fondu rozvoje třeba Strakonický dům dětí a mládeže nebo uměleckou školu ve Velešině. Jsou tady dvě věci, plánované akce, takže to je třeba rekonstrukce elektroinstalací, rekonstrukce vody, rekonstrukce kotelen. Pak musíme urgentně řešit havárie. Kromě peněz z Fondu rozvoje školství mohou školy počítat i s financemi z operačního programu životního prostředí. Ty půjdou hlavně na zateplení budov a výměnu oken. Fauna a flóra na kartách, to je název zajímavé výstavy v Píseckém Práchyňském muzeu. Představuje hrací karty, jak je většina z nás nezná. Například mariášové se zvířecími hlavami nebo rostlinami. K vidění je třeba největší české kvarteto s netopíry. Zvířata a rostliny na hracích kartách vystavují v Píseckém muzeu dva jihočeští sběratelé Milan Bednář a Jiří Novotný. K vzácným kouskům patří tyhle staré mariášové karty z přelomu 19. a 20. století, které vytvořil známý malíř Modruňka. A zajímavé jsou tím, že jsou to první karty, kde vlastně lidské činnosti jsou namalovány jako zvířata. Na Kulovém králi si troufl udělat karikaturu Františka Josefa I. jako opičáka. Tehdejší cenzoři si toho nevšimli. V muzeu uvidíte i 32 dětských mariášových karet z Vodňan. Každá karta má svého autora, to znamená, že na tvorbě této sady karet se podílelo 32 dětí.
Namalovali je i s netradičními znaky, splávky a jikrami. Na výstavě uvidíte jen část pestré sbírky hracích karet. Je tady 115 hracích sad. Neukazujeme z nich všechny karty, protože by se nám to sem nevešlo. Děti zaručeně potěší kvarteto s pohádkovým krtečkem a jeho kamarády. Kvarteta jsou českým fenoménem mezi hracími kartami. Jsou to všechno kvarteta malované známými malíři. A v tom jsme světová jednička. Na kartách jsou vyobrazena zvířata od dinosaurů, kytovců až po současná plemena psů a koček. V muzeu nechybí ani rarita. Je tady největší české kvarteto ze Šumavy. Je to kvarteto, kde jsou netopíři, kteří žijí pouze na té Šumavě. Když se jihočeských sběratelů zeptáte na nejoblíbenější karetní hru, hned mají jasno. Myslím si, že asi nejpopulárnější u nás budou Mariášové karty, s nimiž se dá hrát prší, protože to zasahuje zejména dětskou populaci. V malých výstavních síních uvidíte karty vyrobené na našem území, ale i sady z jiných evropských států nebo kontinentů. Já za nejvzácnější nebo zajímavější ze své sbírky považuji karty z Indonésie, které jsou ručně malované. Karty s exotickými zvířaty a rostlinami jste pravděpodobně ještě neviděli. Výstava Fauna a flora na hracích kartách bude v Píseckém muzeu až do 3. září. Dobrý den. Na mé otázky dnes bude odpovídat hejtmanka Jihočeského kraje paní Ivana Stráská. Dobrý den. Dobrý den a dobrý den i vám. Paní hejtmanko, my si budeme povídat na jedno téma, a to téma zní senior hrádky. Vy jste už v loňském roce tady v Jihočeském kraji odstartovali tento projekt. S jakým úspěchem, s jakým záměrem a cílem? Já začnu tím úspěchem. Já si myslím, že tenhle ten projekt úspěch měl. A protože byl ve všech okresních městech, tak jak jsme se blížili k tomu poslednímu, tak jeho pověst narůstala a ten úspěch gradoval. Cílem tohohle toho projektu bylo jednak seznámit naše seniory s produktem seniorských pasů, které mohou přinést různé výhody a příjemnosti do života seniorů, ale my jsme se zaměřili poněkud šířeji, čili chtěli jsme ukázat seniorům zdravý životní styl, chtěli jsme jim umožnit změřit si cukr, krevní tlak, prostě byly tam takovéhle služby. Mluvili jsme o problému dluhů a zadlužení seniorů a mluvili jsme o tom, jak se bránit stresu a různým životním úskalím. Chtěli bychom to zopakovat. Nám se loni podařilo pro tenhle ten projekt získat Josefa Laufra. A musím říct, že pan Laufr se i díky tomu, že věkově spadá do této kategorie, se velmi, velmi zapojil do tohle projektu a stalo se mu to úplně vlastním a těšil se na každé další setkání. A my jsme se mu smáli, že jsme z něho udělali sociálního pracovníka, protože hovořil se seniory o svých zkušenostech, kromě toho samozřejmě zpíval, vyprávěl a bylo to příjemné odpoledne. A já musím konstatovat, že mě seniori v různých městech zastavují a říkají, paní Stráska, budou zase seniorské hrádky? Ano, budou. V letošním roce bude to stejný model jako v loňském roce, to znamená, že ve všech okresních městech budou senior hrádky? Bude stejný, připravujeme to pro všechna okresní města a zároveň to připravujeme i pro Budějovice, protože loni v Budějovicích, vzhledem k tomu, že byla země živitelka, seniorské hrádky nebyly, takže i pro budějovické důchodce, pro budějovické seniory. Takže to je jedna dobrá zpráva. Ta druhá, budou tam některé novinky, chtěli bychom se věnovat tak trošku jako vzdělávacím způsobem elektronickým receptům, protože elektronické recepty budou vlastně povinné od nového roku. A myslím si, že pro nás staršího věku to může být určité úskalí, takže bychom tam chtěli ukázat, jak se s těmi elektronickými recepty bude pracovat, možná trošku takovou zábavnou formou. A kromě toho tam budou všechny ty věci, o kterých jsem mluvila. Mluvila jste také o senior pasech. Jaký byl zájem o senior pasy v tom prvním roce? Kolik lidí si vlastně vyzvedlo svůj senior pas? Tak pohybuje se to někde mám pocit kolem 1200 nárůst. A je to velmi různé. Musím říct, že největší
efekt mělo to naše vystoupení v Táboře. V Táboře se, a také díky aktivitě paní místostarostky Oliny Bastlové, se zapojilo do senior pasů spousta nejenom seniorů, ale i firmy. Takže tam máme nasmluvanou řadu firm, kteří se prostě podílejí na těch produktech seniorských pasů, a ten Tábor tou svou aktivitou byl příkladný. V podstatě tam je spousta výhod, slev, které právě poskytují různé firmy, prodejci a podobně, takže to je to, na co důchodci určitě v dnešní době slyší. To je ten profit. Mm-hmm. Zeptám se na dluhy, vy jste to už zmínila. Má ta současná generace starších lidí problémy s dluhovými pastmi, když to tak nazvu? Má, je spousta seniorů, kteří s tímhle problémem přicházejí. My jsme, kromě toho, že tady máme několik neziskových organizací, které poskytují to dluhové poradenství, jak jsme spolu s krajským soudem a s dalšími orgány, které se potom potkávají vlastně následně s těmi důsledky těch dluhů a potkávají ty nešťastné lidi. My jsme připravili a do dneška funguje ten projekt té dluhové poradny, kde opravdu advokáti, renomovaní advokáti těm lidem pomáhají a snažíme se dostat ty lidi z té pasti těch, kteří nabízejí jednoduché oddlužení a jednoduché poradenství za drahé peníze a za cenu dalších dluhů. Poslední otázka, kdy v letošním roce odstartuje ten projekt Senior Hrátek? Na konci srpna. Na konci srpna a poběží část září.